Čus, chci vás tady jen pozdravit, protože mám nový mikrofonky, takže videa teďka budou nabušený. Doufám, že z tohle video bude malinký, protože tohle je můj vlog z Vánoc menší. Co jsem všechno dostal, nebo jak jsem si to užil, takhle se vás teďka připnu na tričko. Určitě na mě teďka vidíte, to asi neslyšíte, určitě na mě teďka vidíte, že mám na sobě spartanský dres, protože mám svůj vlastní dres Dayden. Teď nevím, jestli je přesně vidět, ale možná z toho viděli, možná ne, ještě jednou se radši otočím. Takhle to nějak vypadá, je to krásný, jsem Spartan, jasné. A teďka nade mnou spí moje kočka, takže moc na to nemám. Jinak můžete dát like, odběr, protože tohle bude mini short z mých Vánoc, teda mini short, mini video. Bude to asi mít 3 minuty, protože tohle nebude úplně na velký, protože už jsem toho dostal dost a chci vyzkoušet tady ty nové mikrofony, které jsem dostal. Klidně můžu jít sem a uslyšíte mě furt stejně, protože teď jsem do něčeho narazil. Teďka to bude znít úplně stejně, protože máte mikrofonky. Doufám, že tyhle videa vás budou bavit, protože mám ty nové mikrofony. Chci jen říct, že jsou úplně super. Takže jdeme rovnou na další scénu, nebo jak to mám říct. Jo, takže teďka právě jsem v pokoji. Teďka mě ještě nevidíte, protože se vydám dveře. Teďka se právě nacházím v pokoji a jdeme si ukázat, co jsem všechno dostala. Já se vás připnu takhle hezky na triko. Hezky, musím se podívat takhle, doufám, že mě dobře slyšíte, ještě si to možná přepnu trochu vejš. Tak, doufám, že mě úžasně slyšíte, protože tohle uvidíme, jak dlouho to vydržíme. Jdeme si shrnout, co jsem všechno dostal. Chci jen říct, tyhle mikrofonky jsou úžasný. Teďka mám mobilu nastavený, tady to, aby to svítilo. Pak tady mám ještě jeden, tady ten, který zapínat nebudu. Teďka tady mám tlapky své kočky. Úžasný. Tak máme mikrofonky, první věc. Druhá věc, co jsem dostal, je tady ten Naruto úžasný komiks. Já jsem si ho nepřál, ale dostal jsem ho, což jsem za to moc rád. A já ho rychle přečtu, protože čtenáři jsou prostě nejlepší. Ale tak co si budem. Pak jsem dostal další dres, který je tady, určitě ho teďka vidíte. Jsem hrdý Spartan, už jsem to říkal. Takže úžasný dárek pro mě. Teď se nacházíme trochu v Nikeové kolekci. No, žádná spolupráce, můžu si říct, co chci, jakoby. Mám Nike ponožky. Asi... Počkej, já to počítám. 5 párů. Tak máme 5 párů ponožek. Dostal jsem černou hezkou mikinu od Nike, další zase. Takhle vypadá, nevím, neuvidíte celou. Takhle asi nějak. Vypadá docela pěkně. Nebudu kecat. Zbytek věcí, které jsme dostali. Já jsem fotbalista. Rád hraju fotbal, ale hraju i basketbal, za což mi strašně moc lidí hejtí. Takže já jsem dostal basketbalový koš. Basketbalový koš, který si normálně můžu dát na zahradu a mám to prostě hotový. Takže jsem dostal basketbalový koš. Dál. Basketbalový koš je sice úplně super a teďka na vás nedávám pozor, ale koukám se furt na vás, protože já miluji tyhle mikrofonky. Dostal jsem je dneska, bude používat celou dobu. Těšte se na nějaký nový let's playe nebo na nějaký další videa, prostě bude to nabušený. Třeba na Flow and Jumps, tohle využiju, protože tohle je úplně úžasný mikrofonek. Vy mě přesto slyšíte, i když budu v druhé místnosti, takže úplně super. A myslím si, že tyhle Vánoce jsou super. Ještě zítra nám přijdou další příbuzný, z kterého vám taky udělám vlog. Teď jenom si rychle zopakneme, co jsem dostal. Takže, mikrofonky, tady ty, Naruto věc, dres a mikinu a ponožky. Pak ještě mám jedny pár ponožek, ale těch je 7. A jsou různě barevný, což bych neřekl, že jsou úplně úžasný, ale prostě ponožky. Ponožky jsou dobrý. Tady teďka mám tlapku svojí kočky, která se teďka schovává. Já vám někdy v nějakém videu ukážu, protože teďka na to úplně není čas, i když spí tady přímo nade mnou. Ale co si budem. Tak tohle je můj vlog z Vánoc, doufám, že se vám tohle video líbilo. Ještě nějak to zakončím a dám vám sem obrázky, co všechno jsem dostal nakonec. Zastříhám vám z toho takový malý kompilace, co jsem všechno dostal. Vyfotím si to a prostě to nějak udělám. Doufám, že teďka není přezvený zvuk. A jdu to sestříhat, takže čau. A protože tohle video zakončuju zase jenom já, tak jsem se právě rozhodl, že se vás zase připnu na triko, protože jsem prostě king. A tohle video teďka už dávno stříhám, protože první záběr jsem si dělal strašně dlouho. Jinak, tohle byl můj haul, který jako měl to být vlog, ale já jsem nic netošil, protože jsem neměl u sebe mobil.
u nás se to dělá tak, že prostě mobil mít nemůžeš u stromečku, takže tohle asi úplně nebude vlog, spíš haul, co jsem všechno dostal. Jinak tohle video je hodně speciální, ale zítra ho natočím znova, takže se máte na co těšit a dejte tady like a odběr, ať ti nic neuteče, jinak ten zvuk bude vypadat. Takže super, tak určitě nechceš, aby zněl ten zvuk. Jinak dej like, odběr. Zapomněl jsem natočit intro, má to další minutu, takže 5 minut a jdeme nikam. Končím video, takže děkuji za sledování a u další videa, nebo DUD, zase čus.